Stanislav Tecl je hráčem dnešního utkání, alespoň podle hlasování fanoušků. Stando, tady je vaše trofej, gratuluji. Dokázali jste porazit Plzeň, odálit tak její mistrovské oslavy, nebo stále ještě doufáte, že by ten titul mohl být váš? Upřímně si myslím, že jsme je spíš jenom oddálili, protože ten náskok je tak velký a samozřejmě my jsme si to prohráli úplně v jiných zápasech a teďkon už prostě musíme se koukat na to, aby jsme si uhráli druhý místo a měli šanci bojovat o Ligu mistrů. No. Co vás dnes dovedlo k vítězství? Tak samozřejmě myslím si, že to byla ta touha prostě našim fanouškům ukázat, že prostě, že ten fotbal umíme a oni si za tu sezonu prostě nezaslouží to, aby tady Plzeň slavila titul. No. Hodně jste tlačili na obránce Plzně, které jste nenechávali rozehrát. Byl to taktický záměr? Byl samozřejmě. Jsme rádi, že se to dneska povedlo. Někdy to jde líp, někdy hůř a dneska nám to sedlo. Myslím si, že jsme všichni podali na standardní výkon a Plzeň, se dá říct, k ničemu nepustili. No. Vy jste byl faulovan, ale potom vlastně rozhodčí, hlavně video rozhodčí, odvolal tu penaltu. Hned jste věděl, že ta penalta nebude? Jo, věděl. Já jsem věděl, že mi Limba odkop balon, takže tam spíš mě mrzelo to, že jsem nestřílel dřív. Jinak teď vás čeká ve středu finále MOL Cupu, jak velká spruha to je psychická? Tak já doufám, že nám to pomůže, ale zase na druhou stranu ten zápas bude úplně jiný, začíná se zase od stavu 0-0 ale na druhou stranu, když budeme hrát takhle, tak si myslím, že se nemusíme nikoho bát.